The bridge expands between the two extremes. Reality begins to flicker. Zdraví vás Synchr, a je to z seriálu Zapaříme, je to u hry Borderlands 2, je to se mnou Diesel. Ale na tvůj společný parťák. Pokračujem. Dále, tam kde jsme měli skončili, hele, už tam chodí, Goliat. Ty vole, mám hřit si lepku. Ty vole, ty jsi mu ustřelil hlavu. Oh, co to má? Cože, oni se mezi sebou perou. Počkej, nech je. Ježíš, nahoře jdou taky. To je granát! Počkej, jak nahoře? Ty brďo, to je oca hádku. Co jsou? Oni běhají bez hlavy a mlátěj se mezi sebou. Tak je nech. To je jejich problém, když jsou blbí, že jo? Cože, je, další, bez hlavák! Musím ostřejit palicu. Já musím přenabít, počkej. Jak to, že mám brokovnici? Já nevím, ostřejil mu hlavu. Tak, teďka já jsem měl rotačák. Ty vole. Běží to na nás, na mě, zachraň mě. Já už jsem ho zapálil. Jo. Oj. Blbeček. Člověče, ta pistole je hodně dobrá. Že jo, hafo, ale tam ty náboje, nevím, kde si berou. Prachy. Tak, dívej se na to. Pár trezorku tady otevřu. Ježiš, to běží. Parcha mě zapálil! Mě taky. Já jsem chytnul od tebe. Máš mě rád, že je za to určitě. No to určitě. Počkej, já si mlátím mezi sebou. Já je tam uchodím granát. Dobrý, já teďka zabijem toho posledního. Super BDS Goliat, jo? Tak ho zapalíme. Wow! Oni je rychle jak hovno. Když máš tračku. Ty vole. To jsou hackeři tady. Jak se řežilo, chlapci. No jo. Ty pyro, vole. Ty vole. Hajzl. Borec na štěstí jsem dávaj. Hajzle, vole, brokovnicu na tebe. Pěkně tu dal. Co je? Ty vole. Hacker jeden zasranej, vole. Embusher. Jes, a další pamenometník. Ho podřežu. A je to. Jsem ho podřízl. A jeho letko si vystavě své vitríně, kterou mám v pokoji. A je zkusím obejít. A tam jsou ty pyro. Jo, však už do nich šiu. Naštěstí. Au, hořím. Ty vole, boss! Wow! Mormoň! Dvě AKčka! Ty vole, jsem ustřelil lepku. Počkej, co z toho bude. Demagor! Ježíš, u mě nějaký hochechulák, počkej. On nemá hlavu, toho nezabiju. Já jsem mu ustřelil. Já ho zapálím. Počkej, já lutuju, my si s ním pohraj chvilku. Hele, oni ho zapálili si vlastní. Hele, jde po tobě. Cože, kde? Ne, dole. On je nějakej silnej. Právě, tohle bude sranda ještě dneska. Cože? Vůbec nechoď po těch nepřátelích. Hoď jenom po tom úchylovi velkým. Ty vole. Ne, já jsem spadl za ním! No prkále! Já budu zapálit, počkej. Ne, ochechovák. Ne. Ty vole, já tě mám... Já hořím! Ty vole, ti zima, bych neměl spadl. On jemu dobejvají životy! Cože? Jak toho ochechováka mám zabít? Ty vole, on je po mně, že jo? Dělej, střílej, dokud je na mě agrovaný. Jdu ti helpnout. Dobrý, já ho lákám, dělej.
Vezmu ho nahoru. Jo. Jo, protože já nemám kam utéct teďka. Ty vole, ne! Dobrý, já mám zase 4 HPček, jestli teďka. Já jsem tady nahoře. Aha, už jde za tebou. Stouží. Kudy? Tady nejde vlíz. Ty vole, co? Ježiši Kriste, to je už jak Diablo. Ty vole, ne. Au. Tu jeho dělal takovou pecku, jo. Dělej. Oživ mě. Asi těžko. Kdy tě zabije, když tam vlezu. Chcípni. Jak chcípni, ha? To myslím. O, on jde po mně. O, mám second wind. Ty zasranej špejku. Počkej, já už zabiju, dívej se na to. Jo. Dobře. Os. Hele, nějak, no. Má nějaký křiče. Kdo? No, když jsem slyšel, jak křičí. Heavy carabine, vezmeš si ho. Co to je? Nevím, nějaká karabina. Třicet. Ty vole, to byl boj. Výborný, naprosto, výborný. Jo, mám tu karabinku. Já mám nějakou pistolku, která mi úplně hovno. Co najde v kontejneru? Náboje, si vezmu, co nevím tady. Aha, to ne. Ty blbče! Co je? Mě to zničilo život, ty štíty. To nevadí, jdem dál. Se neregenuje život, ty štíty se regenují, ty. Neboj, najdeš nějakou injekci. Tak, dobře, tak jdeme teda, no. Víš se s tím prdět, rozumíš? Dívej se, co má, o. Co je? Odstřelovačka, to je moje. Pojď. Au. Nech mi tu ostřelovačku, to si vezmu já. Jo. Počkej, ty zbraní je hodně, ty jo. To tady nenecháme. To je moc ultimátní zbraní. Je tady docela dost všeho. Jo, mám novou pistolku. To je skvělý všechno, ale... Musím se dostat tady nějak nahoru. Taky se dívám, že tam se... počkej, tady nějaká jeskyně vevnitř. Kam jdeš, tyvo? Měli se otevřít tady ty truhly a vybrat je. Aha, tak to jo. Pak tady jsou nějaký věci, koukám ještě, to jsou prachy. Tak to je super, že jo, už máme litr. No, to jsem si všim. Tyjo, a to stří ohnivý střely. Juj. Co pak robotě? Tak, nevím, něco měl, nějaký blbost mě nezajímá, mě ta ženská. Ta ženská od začátku už mi prostě štve. Teďka mi hodí do očí. Co tady je? A je po tobě. Výborný. Ty je hodím v fire. Au, něco ustávám. Nějaký damage u někoho. Aha. Dívej se na toho chorošáka. Ježi, střílej, to není kulomet snad. Teď to má hodně malou náboju. Dobrý. Tak, to je docela lehký zatím. A je pyro. To tady šiju už půl hodiny. Za 4 jsem mu dal, on je resist proti ohni, aha. Aha. A to beru brokovnice teda. To ani ta moje ostřívačka nebude k ničemu. Level up, min. Já si dám skilly opět. Tak, dáme si skilly. Tak, budu mít plus 12% critic chance, nebo jak. Vypadá to tu prázdně. Takový vyzábli, že? Černá díra tady, další černá díra. Náboje, nemůžu vzít. Až co tady? A tady je nějaká bednička ještě. Tady taky. Třeba náboje do ty odstřelovačky. Chvilku dochází o rapidně jako. Takých 52 jsem jich měl, což je málo.
Tak, jdem. Já už jsem nahoře. Ty se položíš. No jo, tak jako vyzbírá on to, co jsi vynechal. No já vím proto. To je dobrá kooperace, víš, já si užívám, ty sbíráš, no. Warning Psycho. Ty vole, ten brz mě pochválil. Ty vole, počkej, zabijem toho Goliata. A musíme pojít co zase. To jsou dva. Já vím, čekl mi se nákladí na sebe, jdu pryč proto. Je! Říkám, jdeš pryč. Říkám, šli ty vole. Oni se hádají, podívej. No dobrý. Aha, už ne. Jo, hádaj se, dobrý. Čekaj, jaká je zapalím. Proč mám tu střeláčku? Aha. Dobrý. No co na polu, když se hádaj. Jo. Krásně jsme to životy, protože mě něco rozmašovali. Já jsem nedal čas nahrávat. No pak na... Tak kde jsi mi otužu běhlo aspoň? Jo, jasně, to jsem si taky. Já jsem zapomněl, se omlouvám teda. No to bys měl. Hej, co? A mi nahoře, Goliat. Pyro. Pyro. No tak zoří, to je nomád. Ty pyro. Aha, nomád. Sejně to bylo slabo. Přesně tak, na nás nikdo nemá. Ani teď tím nesí ochechováci. Je, co to je? Nevím. Je. Jsem neviditelný. Cože? Jak ten blbec mimo vidí, že jsem měl invisibility? Parchante, chcípni, bochechule, lepkoninem. To bylo docela dobrý. Božíš mě, prosím. Kde seš? Tady, nahoře. Děkuji. Super, second wind. Je, yeah, další. Zbraně. 57! Ty vole, běží nás borec. Ten velký, zlej. Bojoval se mnou chvilku, ale... Cože, to je magor. Docela luxusní. A bych potřeboval změnit tu... Plane. Jak jsem se zasek? Ne! Jsem v bugu! Já jsem mrtvej. No já jsem v nějakým bugu posraným. Já už ne. No, tak... Kde je? Má nějakou hlavu. Nevím, já jsem jenom furtný stříl kritikály, ale nějak to nefunguje, takže... Je to úplně... Úplně... K ničemu. A už jsem umřel. Do prdele! Tak jo. Já ho zkusím zabít. To bys mohl. To bys teda jako mohl. A já se teda vyměnil střeloč. Chcípni! Chcípni! Chcípni, jo! Co je tohle za zbraň, ty krávo? Počkej, já mám taky nějakou novou. 91 damage! Jo, to je sniper, aha. Aha, na druhou stranu, aha. Jo, ty ta plamet má, toto je vrkovnica, ty mám nějakou šílenou plametnou SMGčko. A tady máme plametnou ostřelovací pušku. 56, ta moje je 57, aha. No. Hlavně, že chcíp, co je tohleto? Brokovnice 6x6, 16x6. A. Běžím. No, že tady ty imbecilové tady nebudou další. No právě, to už mi jako fakt naštvalo. A hru bych rage quitoval. Ne, já myslím stranu nikdy. No, tak počkejte, já musím vyhodit tady ty věci. Mám i tudy. Já si začnu tady trošku porozlídnu. Vezmu odstřelovačku. Nikde nikdo. Znači to být tady tajemné. Výborně. Ty krávo, ta brokovnice, jo? Co? Mám dobrou brokovnici, podívej. Kaš, počkej. Ty vole, co to je? To je pěkný dílo. Explain something. Even if you do rescue Roland from this fire hot guy, the Crimson Raiders ain't exactly the law of this world. Hey, co to tam je? Fridium jsem našel, tři.
Jo, výborný. To je na ten černý obchod, co jsme používali. Jak jsi tam koupil to špatně to... No. Faru, ty vole, vidíš to, co to je proti nám? Hahahaha. Co jsem rozstřelil. Au, mě praskal obrazovka. Vážný. Jo, už to znamená, aha. To je brokovnice. To tomu říkám, to je prvé puška, ale... Čemu? Mám takový malý SMGčko. Střelí asi ohnivé střely a... Ty vole, co to je? Chceš? Ty co vole! Ta... Co, co děláš tam nahoře? Co to je za magora? Kde? Pryč! Oh! No tak to teda ne, já si dobil životy. Spider-Man Knight! A je po něm. Jo, dobrý, já si dobil životy aspoň. O, oh, shieldy. Ale za náma něco je. Čekaj, kde to je? Jo, to je tak až brutální. Au, furt něco... Au. Nějaká pavučina. Počkej, dívej se na, počkej, dívej se na to, co dělá ta moje pistolka. Co to je? To je super, dívej. Hele, Ečka, pět. To jsou malé výbušné bombičky. Je, to je dobrý. Tak jdem, ne? Jo. Ale něco tam za náhle běží. Já myslím, že tady mají non-stop líhnutí. Tam je nějaká větší ochechula, tak jo, odbouchnu. Já myslím, že oni tam mají respawn. No a kde mi dá? Já myslím, že jsi měl patlat. Tak jsou v AFO nudný. Ta zbraně je výborná. Tak to je to, to je. Co to bylo? Goliat! Co to je? Dobře jsem jedli, jo? Ty vole, ty dáváš slušný pecky. Tak. Jo no, ta brokovnice je dobrá. Taková foluxusní věc. Je na to bum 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 a je po něm. Ty vole, zas nechci hořet. Nalazím. Super. Ne! Dobrý, second wind. Nezabijí toho Pyra, jo, já ho zabiju, zabiju. Tak dobře, nezabijím ho. A to se tady věnovat ostatním, tady nějaký další Pyro, tak tady něco tohle, že jo, barelek. Jo, resist, aha. Ty vole, může být proti všemu resist, ty parchante chcípní. Aha, tady nomad, ty už resistní nebudeš. Počkej. Ne! Co je? Zabiješ to nebo tě mám načinu? Jo. Cajku, jdeme. Už se nebudeme zdržovat, to je zbytečný. Tady nějaká voda. A zase jsem Ečka na našel. Výborný. Jsou extáze, rozumíš? Jo, extázy, jo. No, 6 Eček. Ty vole, držet se dost. Ty vole, to je jaký parcha, který prostě vydrží nekonečně noho. Ty vole, strašně kritik. Au. Proč je vždycky po mně? Wow. Dobrý, já pohodu. 7 Eček. 7 extázy jsme získali. Jo. To je dobrá známka. Aha, tady další. Tak pojď. Ty vole. Hajzle jeden, vole. Ty, já nechápu, jak může tak vydržet. Či já ho zabiju. Počkej, jo, tak ho zabij. Ne. Hele, já můžu chodit. Já vím, když seš, tak můžeš.
Tě oživím teda, pak tě zabiju, pak tě oživím. Pak tě sním. A nějaká pistole zase. Ty jo. No to je na hovno. Já umřu. Já umřu, naštěstí. Co je tady ale? A je, tam se na to zboty. Pozor. Čiče, a mám 11 života. Mám 36. Takže na tohle jsme skoro stále. No. Ukaž to. Ty vole, slušná lochna, jak padej. Tam asi nespadnou, co? No, to je slušná lochna. Čekaj. Mám jít sem, tady pod tím vřím se. Tak jsme tu. Find the Farhawk, okej. Okay. Kouke na ty trubky, kde jsou, pak a bude jistý. No, já vím, už mi to dvakrát ožáhlo hezky. Full. Takže to je checkpoint, že jo? Jo. Tak my se s váma asi rozloučíme, takže se mějte. Mějte se určitě. Takže zdar. Herec.